Zbožňuji cestování. Už jako malý kluk jsem pořádně relítal po venku a prozkoumával svět. Tátova knihovna pro ně byla velkou inspirací. Reinhold Messner, Joe Simpson nebo Zygmunt a Hanzelka. To byly moji hrdinové, ke kterým jsem odjakživa zlížel a kteří mi už tenkrát byli velkou motivací. Z jejich vyprávění mě nejvíce zaujala Jižní Amerika. To byla má vysněná destinace, kam jsem se chtěl odjakživa podívat. Thank you.